všechny zdravím. Dnes se na téma zdraví a léčení budeme bavit s psychoterapeutem Michaelem Vančurou. Děkuji, že, že jsi na nás udělal čas a že nás pozval k sobě, aby jsme se tady o tom mohli povídat. Pan Michal Vančura založil mimo jiné středisko Diabázis, kde se věnují lidem s psychospirituální krizí, o které se budeme ještě následně bavit. A také provozuje soukromou psychoterapeutickou praxi, kde využívá i holotropního dýchání. Nebo ještě nějaké jiné terapie? PSO, Boyden, psychomotorická psychoterapie. A ještě dělám něco jako takový poradenství pro lidi, kteří mají problematiku v rámci té psychospirituální krize. Mohla bych se vás zeptat, kdy vás poprvé napadlo, že budete pracovat s lidmi? Jak přišla ta první myšlenka, že byste ve své práci chtěl dělat s lidmi? Co vám to přináší? No, tak s tou myšlenkou jsem šel na vysokou školu a chtěl jsem ze začátku hned studovat klinickou psychologii a zaměřit se na psychoterapii. A nikdy jsem toho nezalitoval. A připadám si jako takový vzor člověka, který si fakt dobře vybral, a který tu práci má rád a který by ani na chvíli nezaváhal, jakože by chtěl dělat něco jiného. Takže mě to i jako baví pořád. To je ideální stav. A je ještě máte za sebou hodně let praxe, je ještě občas něco, co vás třeba překvapí? Překvapí mě každý klient, který přijde, protože já obdivuju vědomí naše a obdivuju to, kam až se lidi v tom vědomí dokážou dostat. Takže jsem zvědavý na všechny nové výzkumy, které se budou týkat mozku a schopnosti člověka dostat se daleko a daleko do vědomí, daleko dál, než jsme schopni zatím vůbec rozpoznat, jako, že to je jakási funkce mozku. To znamená, jako, že vědomí není epifenoménem funkce mozku, ale že vědomí taky může fungovat nezávisle na mozku. Jak je možný prokázat třeba s tím, že umíme vystupovat z těla nebo zážitkama blízkosti smrti nebo sdílené smrti. A tak tohle to je něco, co rád zkoumám, ten vstup do rozšířeného stavu vědomí s každým klientem a každý to má jinak, takže mě to překvapuje a ještě o to víc jsem zvědavej, kam až lidi dokážou dojít. Vědomí je zázrak. Takže z vašeho pohledu se blízká na lepší časy, že už se tím zabývá i věda, ta klasická teďko? Nebo ještě ne? Ještě klasická věda, ne? No já myslím, že málo kdo tomu věří, ale že lidi, kteří do toho mají co mluvit, tak souhlasí s tím, že o mozku toho známe tak málo, že všechno je možný. Ale jakože by se tím někdo specificky zabýval, to se nedá říct, pokud já vím teda. Vy se setkáváte s lidmi spíš, které trápí spíš psychické problémy než ty fyzické, ale za tu vaši praxi všiml jste si souvislosti mezi nějakou psychickou odlišností a třeba tělesnými projevy, nějakou somatickou nemocí? Je tam něco takového možno vysledovat? Když pracuju s holotropním dýcháním, jak už jste to zmínila, tak chodí hodně lidí, který má právě somatické problémy a je nějaký takový teoretický rámec, že v těle jsou hodně ukrytý nevědomí aspekty naší psychiky. A že teda tam jsou skryté emoce, o kterých nevíme často, a že když nemluví emoce, tak mluví tělo. Takže to jsou ty psychosomatické problémy, se kterými lidi přicházejí a já si myslím, že dýchání jim právě pomáhá integrovat emoce, které jsou v tom těle tím, že dočasně podpoříme symptomy a že tím pádem ten člověk může vidět za symptomy a může vidět, jako co, s čím to souvisí, že má potíže s břichem nebo napětí v celém těle nebo že nemůže spát.
že se na to může potom s nás podívat. Takže je to vlastně jako takový homeopatický princip, v rámci kterého nechováme se jako alopatická medicína, ale obráceně se snažíme podpořit dočasně symptomy a podívat se za ně. To znamená, že vlastně taková metafora kontrolky to hezky vyjadřuje, kdyby jsme přišli k automechanikovi, který právě začíná svoji kariéru, a řekli mu, tady mám kontrolku v mém autě, která mi svítí, mohl byste to opravit? A on by jen takhle utrhl ty drátky z té kontrolky a řekl by, už je to v pořádku, můžete jet. Tak asi podle toho, kam by ta kontrolka vedla, tak tak dlouho bychom jeli. Ale ta metafora sedí právě na symptomy i fyzický, i psychologický. Že vlastně ty symptomy jsou jenom symptomy a my se potřebujeme podívat za ně. To je to, o co se snažíme. Zatímco běžně to vypadá tak, že neříkám, že všichni, ale většina lékařů léčí ty symptomy. Je to tak? Nebo jakou vy s tím máte? Alopatická medicína je takhle. Takže ono to vlastně přechodně může být pro ty lidi jakoby ještě horší, tím, že se jakoby jde natvrdo na ty symptomy. Když se jakoby dělá ta terapie, o tom přístupu, když se dělá jakoby ten celostní přístup, že se teda zjišťuje ta příčina, tak to samozřejmě asi je pro ty lidi jakoby nepříjemnější, než si vzít ten lék, dejme tomu, a nějak to jakoby teda odpojit ty drátky na chvíli, ale tam už je potom ten terapeutický účinek zřejmě mnohem efektivnější, když se k té příčině dojde. No, když tomu věříme a když dokážeme dát těm příznakům, který se pak objevují jako ty nějaký příčiny zevnitř, když jim dokážeme dát bezpečný rámec, a když ten člověk je schopný to opravdu vidět jako svůj psychologický proces a když je schopný to integrovat, což ne každý člověk na to je ochotný přistoupit, ne každý člověk takhle dokáže svoje symptomy akceptovat jako nějakou svoji cestu za sebe poznáním, když mluvím o těch psychologických příznacích. A pro mnoho lidí je prostě jednodušší jít za někým, kdo mu dá lék, nebo jít se nechat hospitalizovat a nechtějí jít touhletou cestou. A to je potom jako něco, co musíme akceptovat samozřejmě. Takže to není úplně pro každého? Určitě to není pro každého. Ne každý to může přijmout, ne každý proto má dostatečně široký rámec, ne každý proto má dostatek trpělivosti. Tím nechci říct, že alopatická medicína nefunguje a že je neužitečná, ale chci říct, že by se to mělo dobře doplňovat. Takže já třeba pracuji s některýma lidma a sám jim doporučuji farmakoterapii, aby dočasně jim pomohla zvládnout symptomy, které jsou někdy velký utrpení. A je jasný, že když jsem víc na straně toho, že strašně trpím, tak nedokážu pak vidět ty symptomy jako psychologický proces. Takže ty léky můžou dočasně snížit úzkost a já pak mám možnost se na ten proces dívat. Že jakoby otevřou ten klidněji. Prostor, pro to něco s tím dělat. Tak, otevřou. Jedna z věcí, který v diabázis neděláme, je, že nepřesvědčujeme lidi, že nemají brát léky a nepřesvědčujeme je, že mají jít touhletou psychoterapeutickou cestou, pokud si to sami nevyberou, pokud si to sami nepřejou. Takže jim pomáháme spíš jako odhadnout ten rámec jejich osobnosti a pomáháme jim najít to, na čem je ta jejich nějaká porucha založená, aby porozuměli tomu kontextu a mohli si vybrat. Vy jste říkal, že vlastně, když pracujete s klienty třeba s holotropním dýcháním, takže se tam objevují určité jakoby bloky v těle. Emoce spoustu lidí vnímá, jako, že to je nějaký projev psychiky. Jo, a teď vlastně už se zdá, že to tak není úplně a vy to potvrzujete tím, co říkáte, že ty emoce opravdu to tělo ovlivňují poměrně silně. Že se s nima teda
dá dělat i na té tělesné úrovni. Jako, nebo ne dá, ale musí se s nima dělat i na té tělesné úrovni. Že to není jenom teda o té psychice, ale i o té práci s tím tělem. Ano. A když to řeknu trošku šířej, tak na dýchání hodně lidí chodí s představou, že uvidějí nějaký obrazy, že se jim bude něco jako vize objevovat. A to je proto, protože jsme vizuálně zaměřená kultura. Ten vizuální modus je pro většinu lidí to hlavní. A my na dýchání vždycky říkáme, že pro nás je důležitý ten kinestetický modus, to znamená tělo, emoce. A to je modus, který máme nejvíc zakrnělej, neumíme ho používat. Takže dýchání vlastně v tomhle to má velkou přednost, že umí věci v těle rozšířit natolik, že je dokážeme rozpoznat jako něco, co má souvislost s naší historií a s tím, co se nám děje v našem těle. Ale to je ta nesnáz, se kterou se právě potýkají lidi, kteří přijdou na dýchání, že to nedokážou jako integrovat, zpracovat hned na poprvé. Takže proto je docela dobrý udělat si představu, přijít víckrát, aby se nejdřív naučili celou tu metodu, jaký to je, intenzivní dýchání, hudba, práce s tělem. A ta práce s tělem je to, čím si myslím, že nejvíc ovlivňujeme to, kde jsou ty emoce v těle nashromážděný. Že tím nejvíc pomůžeme tomu, aby se ty emoce jako rozproudily, aby se dostaly do vědomí a tím pádem, aby s nima člověk mohl pracovat a neměli je jako somatickou poruchu. Takže když se třeba po několika sezeních ten blok podaří odstranit, tak se opravdu už stalo, že třeba ta somatická obtíž zmizela, nevím, bolesti zad, migrény, takové ty klasické obtíže, které trápí, řekla, skoro každého druhého, tak lze říct, že to je opravdu, já myslím, že se těžko zobecňuje, sám jste řekl, že každý klient je originál, ale že opravdu se dá u každé potíže takovéhoto typu říct, někde je tam něco zablokovaného, nějaká energie, emoce, která se třeba touto cestou, asi těch cest je víc, ale třeba touto cestou se dá na ní přijít, na ten blok a odstranit ji. Je to tak? No, pokud to není nějaký blok, který už se stal nějakou organickou poruchou. Jasně, ale většinou lidi klasicky jdou nejdřív za svým lékařem, kolikrát se oběhnou kolečko po specialistech a nikde jim nic nenajdou. A potom tedy... A potom přijdou na halotepní dýchání. No, někdy by udělali lépe, kdyby přišli hned na začátku, ale samozřejmě to je obvyklý postup. Jako přicházíme, protože si s náma nikdo neví rady, tak chceme vyzkoušet taky holotropní taky dýchání. Taky někdy bývají považováni za simulanty, třeba ti lidé, že u toho lékařů. To nevím. Říkám, už nevíte, co. Možná. Takže proč si myslíte, že tolik lidí v sobě potlačuje emoce? Nebo je to tím, že jsme třeba od malička slyšeli, že se nesluší třeba se vztekat nebo být smutný, že by člověk neměl být moc dlouho? Je to tím, že se třeba v té naší kultuře hodně dbá na to, aby se člověk choval jakoby správně, slušně a tím pádem se vlastně jakoby ty emoce hodně potlačují a pak to teda, protože oni skovat nejdou, že jo, na pořád, jak jsme se teď o tom bavili, tak je to možný tím, že je to, že kdyby se třeba už od malička k těm dětem přistupovalo jinak, že by potom takovéto problémy nevznikaly v takové míře, v jaké vznikají, nebo když jdete v té terapii jakoby k těm příčinám, tak by mě zajímalo, kde se to nejvíc jakoby začne jako tutlat a blokovat. Nebo ještě před narozením, nebo jak to vzniká? Jo. Před narozením to je taky možný, ale když mluvíte o dětství, tak tam je asi nejdůležitější to, o čem se mluví jako o emočním tanci mezi maminkou a dítětem, nebo co říká Winnicott, který říká, neexistuje nic takového jako dítě, existuje jen dítě plus matka. A to je téma, kterýmu se říká vazba nebo attachment, cizím slovem. A to je to,
co vlastně jako probíhá mezi dítětem a maminkou, která je pro něj prvním zdrojem informací o tom, jaký je to dítě. Když se k němu chová emočně, tak dítě se začne chovat emočně. A taky prvním zdrojem informací je to, jak se rodiče k sobě chovají, jestli si vyjadřují navzájem emoce. Takže attachment v prvních měsících a letech života je úplně to základní, s čím potom jdeme do světa jako s emoční výbavou. To PBSP, Albert Peso, terapie, kterou dělám, ve který jsem byl vycvičený, tak mluví o základních vývojových potřebách. A těch potřeb je 5 a v každé terapii se musíme pak zabývat tím, do jaké míry byly uspokojovány hned od začátku života těmi správnými osobami, to znamená pokud možno biologickými rodiči. A studujeme potom, kde jsou deficity, v jakých potřebách dítě nedostalo to, co mělo dostat, a v terapii se tím potom zabýváme. Máme takovou složitou metodologii, jak se tam dostat zpátky a udělat to, čemu říkáme umělá vzpomínka, jako nová vzpomínka. Čili nevymažeme ty staré vzpomínky, ale vytvoříme nové vzpomínky, které pak člověk může použít ve svém životě. Tak teď nevím, jestli to je odpověď na tu otázku, ale... V podstatě jenom bych se k tomu vrátila, jakoby, jestli, jak byste to viděl, jak zacházet s těmi takovými jako nevhodnými emocemi. Strach, smutek, zlost, takový to, co se lidi teda většinou snaží někam skovat, protože se to jako nehodí moc ukazovat, jakoby, protože se tomu člověk nevyhne, že prostě tyhle emoce občas přijdou a z mého laického pohledu a ze svých zkušeností vím, že prostě ta emoce opravdu potřebuje ven a když ven nejde, tak se potom může stát, že teda to někde ty nějaké bloky udělá. A když se to třeba dělá dlouhodobě, asi není normální, nebo není možné vždycky tu emoci projevit hned, když přijde, ale jako jak byste třeba poradil lidem, jak zacházet se svými emocemi, i s těmi to, které teda se úplně nehodí projevovat jako vždycky hned, jak přijdou. To je taková záludná otázka, protože určitě bych vždycky lidem jako psychoterapeut radil, aby se je učili vyjadřovat, ale má to svoje limity. Takže v psychoterapii se učíme ty emoce kultivovaně vyjadřovat. Mm-hmm. Takže kultivovat agresi třeba je velmi důležitý, že lidi, většina lidí potlačuje v sobě agresi, jako zlobit se, to se mě netýká, to já vůbec na nikoho se nezlobím a to já jsem tolerantní a když mě něco, by něco naštvalo, tak to já vůbec si toho nevšímám, říkají. A pak je to docela někdy složitý proces, protože z toho můžou vzniknout velmi vážné problémy až k problémům, který se jmenují psychóza. Že lidi začnou najednou mít pocit, jako že tady je někde satan, peklo, ďábel, ale nejsou z toho rozpoznat, že ten satan, peklo, ďábel je nějaká jejich část, kterou nemůžou akceptovat, kterou potlačili. Takže v psychoterapii vlastně se v první řadě zabýváme tím, jestli máme schopnost se podívat do našeho vědomí tak hluboko, aby jsme rozpoznali, aha, to je vlastně moje část, to je ta moje agrese, kterou nedokážu vyjádřit. A potom teprve to začneme převádět na to, jakým způsobem by ta agrese mohla být vyjádřena zdravým způsobem. Je to... Ano. Jo. Ale to je psychoterapie, takže když člověka prostě, já nevím, půjde, já nevím, nakoupit do obchodu a naštve ho tam pokladní, tak ji tam asi rovnou jako nevykřičí, ale jakoby třeba jako jít s tím stekem domů a nějak to jako ze sebe vykřičet, nebo co s tím, jakoby, nebo to jako, protože většina lidí to spíš tak jako ututla, třeba nad tím pak mávne rukou, ale to... je možný, že to tam pak někde jako pracuje v tom. No, tady to je možná banální situace, spíš jako se to snažím zobecnit, ale určitě ale já myslím, že máte pravdu, jako když se ta situace banální opakuje tisíckrát, tak to musí v člověku něco dělat, takže
zdraví je si to vyřídit s tou prodavačkou kultivovaným způsobem, tak, abych si tu agresi prostě nenosil. Jedna duchovní učitelka říká, že pokud máme na někoho zlost déle než, teď nevím, jestli říká jednu minutu nebo jednu hodinu, tak bychom se tím, nad tím měli zamyslet. A to je odpověď, že jo? Jako, měl bych s tou prodavačkou hned si říct, tohle to se mi nelíbí, a neodnášet si zlost. Tak kultivovaným způsobem vyjádřit. To je můj postoj. Že pak člověk většinou, když jakoby, že někdy by se to dalo vyřešit v podstatě hned, a někdy, když to člověk neudělá, tak se to samo stupňuje, že jo? A potom vlastně z nějakého, to je ten zkomára velbloud potom nahonec. Která emoce podle vás je taková jakoby nejdestruktivnější, pokud se potlačuje? Je to ten vztek nebo třeba strach? Jo, je tam, nebo se to nedá takhle říct vůbec? Co v podstatě působí lidem největší problémy? A že se to třeba neuvědomí, že to třeba může být strach, ale není ani rozpoznaný, že se třeba ani neuvědomují ty lidi, že se něčeho bojí, nebo že je něco vzteká, nebo že jsou z něčeho smutní, co jakoby, jaká ta emoce dělá ty největší problémy. No, já myslím, že už ten jmenovaný pocit jako zlosti, se kterým si lidi nejméně ví rady, a s tím často souvisí i strach, protože strach může být zlost obrácená dovnitř, do sebe. Takže já myslím, že nejčastěji se lidi dostanou k tomuhle pocitu, že vlastně to je to, co neumějí, to je to, co je nejvíc ve společnosti považovaný za docela dobře použitelný. I když teď na druhou stranu je ve společnosti tolik agresivity od těch nejvyšších míst až po... Že se právě docela... Že si myslím, jako, že to musí hodně ovlivňovat celou kulturu vzteku. Že prostě lidi na sebe musí být daleko víc zlí v posledních 3 letech, než byli předtím. Ale nemám to změřený. A nemůže se to vzít i opačně, že lidi, kteří jsou hodně agresivní, se naopak jakoby něčeho bojí? Že třeba jakoby ta agrese naopak může být projevem toho strachu? Jestli to jde říct i jakoby obráceně? No, možná motám 5. přes 9. To je moc dobrá otázka, jenom ta odpověď na ní je trošku složitější. Jedna z těch potřeb, o kterých jsem mluvil, používáme tu teorii PBSP, tak jedna z těch potřeb je potřeba limitu. A když dostávám správný limity od svého táty, když jsem malej, tak se ta agrese ve mně, kterou mám přirozeně, agrese není nic špatného. Hostilita nebo úmysl někoho mu ublížit je špatný, ale agrese je vlastně jako zdravý životní projev. Takhle se to dá brát a etologové, kteří se starají o chování zvířat, to takhle přesně popisujou. Takže když máme agresi, jakože to je nějaký zdravý aktivní způsob, jakým vyjadřujeme sami sebe, tak ta agrese potřebuje být limitovaná, a to fyzicky. Takže nejlíp to mají kluci s tátama, který si s nima perou a který jim dají dobrý, správný protitvar, tomu říkáme tvar a protitvar, a dokážou ten jejich tvar, to znamená tu zlost, správným způsobem limitovat, takže kluk v sobě rozpozná tu svoji sílu, ale taky rozpozná, že ta síla je konečná. To znamená, že si udělá, nastaví správné limity. Jo? Můžu jí vyjádřit, tu sílu, ale vím, že je konečná, že není destruktivní. A lidi, kteří nedostávají správný protitvar, tak mají v sobě vytvořený nějaký limit, který si postupně dají dovnitř do sebe tak, že pak ta síla v nich se kumuluje a mají pocit, jako že je nekonečná, destruktivní, že kdyby jednou to vyjádřil jeden klient, kdybych jenom hnul malíčkem
tak zničím celou země kouli. Takže to je síla, která v sobě potom nese tenhle ten potenciál strachu, protože oni mají strach, že by vybuchli, kdyby použili jenom kousíček té síly. Takže limity jsou odpovědí na tu vaši otázku. Že když mám správně nastavené limity, tak nemám strach, ale ta moje síla je použitelná a použitelná kultivovaně, protože to od malička cvičím. Limity. Limity. Takže taková ta výchova bez hranic, to není řešení teda. No, já teda si myslím, že ne. Já si myslím, že ne. Bez limitů si myslím, že se nedá dobře potom v životě používat emoce. Prostě. Že dobře vědět, že moje svoboda končí tam, kde začíná svoboda toho druhého. Je to tak. To se musí ty děti naučit od těch rodičů. Jaký je ten klíčový věk, kdy ty děti tak nějak jakoby se učí, ať dobře či špatně, nakládat s těmi svými emocemi? Vy jste říkal prvních pár měsíců, let. To jsem mluvil o attachmentu, to základní fáze vztahu mezi mámou a dítětem. Ale mozek se dotváří až do 20 let, takže ten klíčový věk je docela dost dlouhý. Lidi mají dost času na to, se připravovat na život. Ještě se s tím myslím, že se to posouvá trošku ještě dál. Teď bych se malinko vrátila k tomu, o čem jsme se bavili. Že se zabýváte lidmi, kteří mají psychospirituální krizi. Spousta lidí neví, co si pod tím představit, jestli byste mohli nějak říct, co to je za stav, jak třeba vypadají první příznaky. Vím, že tam třeba možnost, když zamění to třeba s psychózou a spousta lidí je léčena na psychózu a třeba ji vůbec nemají. Jestli byste to mohli nějak přiblížit a třeba o tom, co dělá vaše centrum Diabasis, jak pomáhá těm lidem. Jestli byste mohl nějak... Diabasis. Nějak krátce o tom. Začnu o Diabasis tedy. Diabasis teď funguje oficiálně 14. rokem a děláme takovou statistiku, takže měli jsme mnoho let okolo 100 klientů ročně, nových klientů, a v minulém roce jsme zjistili, že jsme měli 179 klientů. Takže nárůst. Velký nárůst a nevíme, s čím to vlastně souvisí, protože jsme neudělali žádnou větší reklamu, ale zdá se, že funguje nějaký pole, jakože si to lidi s nás dokážou najít a že víc používají možná internet nebo se informujou navzájem a tak. Je to teda zařízení, ve kterém pracuje přibližně 20 terapeutů, který jsou jako síť terapeutů hlavně v Praze, ale snažíme se o síť do celé České republiky. A potom jsou to dobrovolníci, kteří pracují na helplince. To znamená, že každý den čtou e-maily a odpovídají na e-maily a distribuují ty klienty podle hledisek, který máme nějak nastavený, posílají je k těm terapeutům, se kterými spolupracují. Takže ti terapeuti máme určitý podmínky, za jakých s námi můžou spolupracovat. Musí mít patřičné vzdělání vysokoškolské, výcvik v psychoterapii a výcvik v tom rozpoznání těch symptomů, který je založen na semináři, ve kterém se to učí. A potom musí mít sami osobní zkušenost s rozšířenými stavy vědomí. Takže to je takový náš základ. Potom posledních 5 let pracujeme spolupracujeme s vysokou školou, s Karlovou univerzitou a pořádáme takové výběrové přednášky na téma transpersonální myšlení, transpersonální psychoterapie. A
po několik let taky spolupracujeme s Bohnickou psychiatrickou nemocnicí, kde se nám podařilo díky několika seminářům, které jsme tam udělali, navázat vztah s přijímacím oddělením, kde často telefonují a oznamují nám, máme tady někoho, kdo by spíš patřil do diabázy, než k nám. Tak to je velký úspěch. To je velký úspěch, protože když tam můžeme hned jet a můžeme s tím člověkem mluvit, tak buď pomůžeme diferenciální diagnóze, jestli opravdu spíš patří do diabázy. A když oni vidí, že máme přesvědčivé argumenty, protože patří do diabázis, tak se často daří, jakože nedostanou medikaci nebo dostanou jenom velmi nízké dávky a že jsou hodně brzy propuštěni, protože vědí, máme to vyzkoušeno, že s nimi potom dál spolupracujeme a chodí do terapie k někomu z terapeutů diabázis. Takže to je k diabázis. A teď to téma, které nás nejvíc oslovuje, je psychospirituální krize. A v posledních asi 2-3 letech je to téma psychedelika a lidi, kteří zažili to, čemu se říká bad trip, a kteří mají potíže. A ty potíže často mají formu flashbacku, to znamená, že se opakuje nějaký emoční stav, něco jako třeba panická ataka, která je vyvolaná tím, že si vzali psychedelika v nevhodných podmínkách, většinou sami, a neměli žádného průvodce. A něco se tam zamklo v tom systému a my potom jim pomáháme k tomu, aby se dostali znova do rozšířeného stavu vědomí, tentokrát v bezpečných podmínkách, aby se to mohlo znovu rozpojit. Takže to je taková složitá teorie, která se jmenuje State Dependent Memory Learning and Behavior, na určitém stavu vázaná vzpomínka. A pomocí téhleté teorie se nám daří jako to rozpojit. Používáme holotropní dýchání, které je velmi bezpečná metoda, na kterou většina z těch lidí, i když se strachem, je ochotná přistoupit. Takže tohle je náš takový druhý hlavní segment práce. K té psychospirituální krizi. Takže do té krize se člověk může dostat třeba touhle cestou, že třeba tedy užije nějaká psychedelika na nevhodném místě, v nevhodnou dobu, s nevhodnými lidmi. Mluvíme o setu a settingu, který není. Ale, můžou se třeba ty příznaky této krize objevit i nějak jako samovolně, že teda, nebo vždycky to k tomu má určitě nějaký důvod, jenom to nebude, že nikdy asi blesk z čistého nebe, ale prostě já nevím, člověk žije ze svého pohledu třeba běžný denní život a najednou se mu začnou přiházet takové zvláštní věci, nebo a najednou by mohl mít pocit, že teda s ním není něco v pořádku. Nebo jak se objevují ty prvotní příznaky, které už můžou ukazovat, že se třeba teda v té psychice něco děje a že to směřuje k té krizi. Může to člověk sám v sobě nějak poznat, nebo když si není jistý, jestli má vás rovnou oslovit? Nebo tu krizi pozná velmi dobře každý. Když už je to krize. Spíš si myslím, jakoby ty náznaky, když ještě třeba člověk úplně do té krize nesjede, nebo jestli to je vždycky jako hnedka naplno. Jo, dobře. Tak to, na co se ptáte, nejdřív je to, čemu říkáme spouštěče. Těch spouštěčů je asi 10 a psychedelika jsou jeden z nejfrekventovanějších spouštěčů. Úplně první byl hlavně v minulých letech, teď už je to míň, víkend s meditací, retreat, nebo víkend s tantrou, nebo podobné víkendy,
ze kterých přicházeli vždycky v pondělí, v úterý lidi. A nejčastěji jsme slyšeli, že ti vedoucí víkendů si nevěděli rady s tím, co se těm lidem začalo dít v průběhu meditace tantry. Protože se dostali do rozšířených stavů vědomí a ti vedoucí si s tím často nevěděli rady. A někdy je i velmi nešetrně posílali pryč a prostě nedokázali přiznat, že si nevědí rady, takže se jich snažili spíš zbavit. Takže tohle to byl nejfrekventovanější spouštěč. A pak těch spouštěčů je mnoho, jako když se nám stanou nějaký závažný emoční věci v našem životě, někdo blízký odejde, zemře, zamilujeme se, rozvádíme se, porod je častý spouštěč, narození dítěte může být spojený s velkou bolestí a současně radostí a propojit tyhle ty dvě emoce dohromady. Nebo jsme vyhozený z práce, na který nám záleželo, tak je toho opravdu hodně a každý člověk je citlivý na něco jinýho. Každému je spouštěčem něco jinýho. Záleží na jeho historii. A teď, když jste se ptala na to, jestli to člověk pozná, tak tam jsou stupně, někdy mluvíme o psychospirituálních zážitcích a to je to, co lidi často vnímají jako, no, mně se začalo dít něco, co bych jenom byl rád, kdybyste mi řekli, jestli je to v pořádku, že to mám. A jednoduše se s tím dovedou dobře vyrovnat, protože jejich vnitřní prostor, jejich emoce je na to připravená, prostě to umějí zvládnout sami. A někdy mají přátelé, se kterými o tom můžou mluvit, nebo přijdou za náma a my jim jenom potvrdíme, jo, tohle je v pořádku. Ale někdy je to mnohem silnější, někdy to vypadá tak, že se třeba lidi ráno probudějí a mají pocit, jakože jsou pořád ve snu, nemůžou se toho zbavit a jako kdyby probíhala paralelně ta běžná realita vedle toho, jako kdyby se jim pořád něco zdálo. Nebo se jim celá realita tak jako zamlží a začne se jim v hlavě objevovat tisíce obrázků toho, co už zažili, anebo tisíce obrázků toho, co bude v jejich budoucím životě. Oni to nemůžou zastavit, nemůžou spát, někdy nemůžou jíst. A je mnoho dalších takových příznaků, se kterými přicházejí po té, co zažili třeba takovýhle intenzivní víkend a nemohli tam úplně zpracovat všechny emoce. V tom běžném životě to je najednou jako výbuch nebo eskalace emocí, který dřív stěží vnímali, jako lásku nebo zlost, a najednou si s tím nevědí rady a nevědí, jakým způsobem je mají dávat najevo, nevědí si rady s tím, co mají dělat, když se rozbrečejí, když vidějí, jak maminka bije na ulici dítě, nebo nevědí si rady s tím, když cítí, že se chováme nespravedlivě k trpícím uprchlíkům třeba. Tak to je jako něco, co potom musíme s nima společně zkoumat, proč zrovna ten spouštěč byl pro ně důležitý, proč se objevily právě tyhle ty symptomy a jakou to má historii. Takže často se dostáváme k tomu, že nevyjadřování emocí v rodině z určitých důvodů může být to, proč se dostali, nebo trauma může být důvodem toho, proč se dostali do takovéhle situace. A to je to, co nám pomáhá dát tomu bezpečný rámec.
aby měli to, co se jim děje, v rámci, který je srozumitelný. To znamená, spouštěče, symptomy, historie najednou začne dávat smysl a oni si oddechnou, že to, že předtím měli hlasy, který jim říkali, co mají dělat, ale byly to takový hlasy, které byly vlastně pozitivní, ale oni se lekli, že to je určitě schizofrenie, protože hlasy mají přece jenom schizofrenici. To není pravda. Takže velká úleva pro ně je to, když se dozví, že hlasy jsou na kontinu od halucinací, které mají schizofrenici, hlasy, které se hádají o nich nebo jim říkají intimní než nepříjemné věci, až po hlasy, kterým říkáme zjevení, jakože těm lidem říkají něco, co o sobě předtím třeba nevěděli, můžou jim dávat pozitivní informace. A ty lidi, když se tohle to dozvědí a když naopak se, nebo navíc, když se dozvědí, že můžou ty hlasy nějakým způsobem i regulovat, ty hlasy se s nima můžou dorozumívat, tak je to pro ně velká úleva. Takže jakoby není vždycky cílem odstranit to, co se tomu člověku děje, pokud mu to vyloženě jakoby neubližuje nebo ne. Jenom se toho třeba bojí, že to je nezvyklé. A když jakoby pochopí, že s tím může nějak pracovat, tak není vždycky jakoby cílem úplně, nebo možný to vždycky úplně odstranit, aby byl teda člověk zpátky tam, kde byl. Je to vůbec možný dostat se zpátky tam, kde byl před tou krizí, nebo ho ta krize vždycky někam posune? No, to je diferenciálně diagnostický dotaz, protože dostat se úplně zpátky, to by bylo kontraproduktivní. Protože my věříme tomu, že ta krize je vlastně... Vývojový stupeň nějaký. Nebo že se člověk jako může vyvíjet díky tomu dál. Nebo to já to tak koukám na to ze svého hlediska laického. Tak dá se to tak říct, ale já to formuluju tak, že to je vlastně nějaká tendence v nás k tomu, aby jsme integrovali všechny části nás, o kterých jsme předtím buď nevěděli, nebo ani radši nechtěli vědět, všechny ty negativní věci, které v sobě každý člověk má, negativní emoce, jak jsme o nich mluvili. A že v tom smyslu je to velký přínos a lidi, kteří projdou touhletou krizí dobře, tak mají na konci prožitek, kterýmu říkáme vyšší zdraví nebo well-being nebo pocit prostě, že jako udělali nějaký důležitý krok, že jsou víc celek. To je to, co Grof říká, že je to holotropní, to znamená směřující k celku. A to je to, proč vlastně žijeme, jako aby jsme směřovali k celistvosti. A to, proč je to tak obtížný, to je to, když mluvíme o krizi nebo o psychóze dokonce, tak to je to, když máme rezistenci k tomu ty svoje vypěstované vlastnosti opustit. Takže to často je rezistence je přímo úměrná tomu, jak obtížný a dramatický jsou ty projevy. To znamená, jako čím víc máme vypolštářovaný život a nablejskaný všechny výhody, které z něj máme, tak tím hůř se nám opouštějí a tím větší drama to je a tím těžší je to potom v terapii zpracovat, protože ten krok nutně vede do neznáma a lidi se právoplatně bojejí ten krok udělat. Takže je možné, že taková ta výzva k tomu, aby člověk integroval i ty svoje složky, které teda úplně vidět nechce, přijde třeba mnohem v jemnější formě a někdo tu formu pochopí a udělá to, co by měl. A někdo, jak jste teď řekl, to jakoby odmítá, až to teda musí dojít do té krize. Je to takhle zjednodušeně řečeno? Dá se to tak říct. A je to taky závislý na tom, do jaký míry se o sebe staráme. Jak jsme, jako máme soucítění sami se sebou a pozornost k tomu. Pozornost ke svýmu emočnímu
stavu a do jaké míry používáme i nějaké metody, které nám pomáhají v tom kultivovat ten svůj vnitřní svět, jako lidi, kteří chodí na meditace nebo na holotropní dechání nebo na nějakou práci s tělem, na rolfing, tak mají daleko větší pravděpodobnost, že se nestane krize, protože ty věci mají v sobě předem připravený k tomu, aby mohli zpracovat cokoliv se jim v životě stane. Nebo možná ne cokoliv, ale většinu. Takže to, jakoby, dalo by se říct, že častěji ta krize postihne lidi, kteří se třeba vůbec nezajímali o nějaké duševno, duchovno, prostě mohl to být člověk, který chodil, já nevím, do fabriky dlouho a nezajímal se v podstatě o nic takového, o žádný rozvoj, ale ta duše jeho jakoby chtěla, aby už s tím něco začal dělat, tak ho tam k tomu takhle jako donutí, nebo já nevím, jestli bych mohla říkat pojem duše, každý to má, to názvosloví je takové trošku zavádějící, ale říkám, jak cítím, já si to tak jakoby může být, že jakoby když někdy zase, když člověk jakoby se chce rozvíjet a třeba to dělá moc rychle, tak může třeba taky, jak jste říkal, že třeba někdo jel na ten víkend a nebyli tam třeba úplně ty správní lektoři, tak se jim, takže třeba naopak měli touhu potom se zdokonalit, jako třeba v té duchovní oblasti. A naopak je to jakoby, nebo naopak, prostě vybralo si tu jinou cestu, než kterou si představovali, řekla bych. Ale že se to teda může stát i lidem, kteří se o tohle vůbec jakoby nezajímají. Ale nějaká ta vnitřní složka chce už jakoby se dostat ven konečně, tak se to může projevit touto krizí psychospirituální. A když se to projeví a oni to můžou zpracovávat v bezpečném rámci, to znamená s někým, kdo ví, o co jde, tak tomu říkám magnet změny. To znamená, jakože, že ta krize přitáhne všechny věci, které v životě toho člověka nebyly dokončený, akceptovaný, viděný. A tím pádem má možnost udělat ten větší celek, jak jsme o tom mluvili, a tím pádem potom z toho víc spokojený, víc zdravý. Takže to zpětně ti lidé mohou vnímat i jako prostě jakoby pozitivní krok v jejich životě. Že i když na začátku to třeba mohlo být jako opravdu těžké, ta krize, že z toho, co jste říkal, to asi není úplně procházka růžovým sadem, ale že zpětně, pokud je to teda dobře zpracováno a dostanou, mají ty lidi štěstí, si dostanou třeba k vám nebo k někomu, kdo teda ví, o co může jít, že to nemusí být vždycky schizofrenie nebo nějaká jiná psychóza, tak to potom zpětně vnímají jako pozitivum ve svém životě, že je to posunulo někam. Jednoznačně. Jakože tohle to je právě diferenciálně diagnostický prvek, že když to takhle dopadne, tak je jasný, krize, že to byla psychospirituální krize. A když se to jakoby teda nedaří, tak potom je tam určitá ta pravděpodobnost, že to opravdu je nějaká psychóza opravdu. Že, protože podle těch příznaků, co jste říkal, tak tam asi není úplně jednoduché to tedy poznat i pro odborníka, jestli to povede k tomu, že to byla nějaká epizoda, která teda člověka přiměla se podívat na sebe z toho celistvého pohledu, když se řeknu takhle, jestli to je opravdu nějaké jako vážné onemocnění. Tohle je hodně taková specifická otázka, na který trávíme někdy na seminářích hodně času. Rozlišení toho, jestli jde o psychospirituální krizi, která má až projevy psychózy, a nebo jestli jde o psychózu, která má projevy psychospirituální krize. A tam to dělítko je někdy hodně těžko rozpoznatelné. A u těch lidí, kteří mají psychózu a projevy psychospirituální krize, tak tam je na místě použít antipsychotika třeba v malých dávkách, aby měli možnost to integrovat. A je tam právě to riziko, že ta psychóza bude se vracet, že to bude probíhat i nadále. Ale je tam velká šance k tomu, že když se to dobře zpracuje, tak mají lepší prognózu, než kdyby byli léčeni jenom lékama. To vůbec jako ta psychospirituální krize
není nozologická jednotka, to znamená, není to jenom jednotná diagnóza v evropském diagnostickém manuálu, je to v americkém DSM-4, DSM-5 manuálu, ale u nás ne. Takže my mluvíme o tom, že to je soubor příznaků, kterým říkáme psychospirituální krize a které se mohou objevovat napříč spektrem psychiatrických diagnóz. A takhle je to přijatelný a člověk s mánií může mít, člověk s poruchou osobnosti může mít příznaky. Člověk, rozumíte, je důležitý, aby se věnovala pozornost tomuto souboru příznaků, protože pak ty lidi mají lepší prognózu. Protože ty příznaky vyjadřujou vlastně to, jak jsem říkal, jakože to je nějaká naše vnitřní touha potom integrovat i ty nejzazší části nás, který předtím jsme v sobě nosili a vůbec jsme je nechtěli vidět. Takže proto ta dobrá prognóza. Tak tohle to bych se snažil, kdybych měl hodně peněz, prokázat nějakým výzkumem, aby bylo jasný, že se tím musí psychiatrie zabývat. Protože dneska tomu teda moc takhle ještě nebývá. Protože takhle tomu rozumí někdo, kdo třeba prošel seminářem a zajímá se o to. A to je hodně důležitý. Že ideální by bylo, kdyby to učilo na lékařských fakult. Určitě, tam by se mělo začít. Já bych chtěla na závěr, mohl byste nějak shrnout, tam, že to není jednoduchý. Jak by člověk měl, už to trošku naznačil, že by měl o sebe tak nějak pečovat celistvě, ale co byste třeba doporučil, nebo co i vy sám děláte, abyste byl tedy zdravý a šťastný? Taková nějaká, samozřejmě vím, že neexistuje žádný univerzální pravidlo, ale co tak jakoby z toho, co slyšíte ve svých terapiích nebo v terapiích s klienty, co jakoby těm lidem nejvíc chybí? Už jsme se tady trošku toho dotkli, ale nějaký takový schrnutí, jako pečovat o sebe, věnovat sobě pozornost, nějaké takovéhle. Já vím, že to není jednoduchý, takže to je taková zapeklitá otázka, ale si myslím, že to dalo nějak schrnout. Tak je to zapeklitá otázka, protože ji je těžko generalizovat. Já sám mám výhodu v tom, že jsem začal hodně brzy pracovat s těma rozšířenýma stavama vědomí, takže jsem si poměrně brzy pročistil některé věci, nebo pročistil, to je slovo, které nerad používám, ale že jsem jako měl vhled, že mám v sobě věci, které třeba nemám rád a které s nima chci něco dělat. A potom jsem měl velký štěstí, že jsem se začal učit tu PBSP, Peso Boyden psychomotorickou psychoterapii. A v rámci té jsem měl možnost mít psychoterapii. A ta psychoterapie je to hlavní asi, co bych každému doporučoval. A ta psychoterapie prostě naučí člověka, že ví víc, co je a co není a co jsou jeho projekce na druhý a co by neměl dělat, aby viděl druhý lidi takový, jaký jsou, aby taky oni viděli jeho takového, jaký je. Takže kultivace nějakého vnitřního prostředí, která potom automaticky pomáhá kultivovat vztahy. Nejdůležitější jsou ty nejbližší vztahy v rodině. S mojí ženou máme hodně takovou zkušenost právě s párovou terapií, s tím Albertem Pesem, která nám pomohla, že prostě žijeme s hodně spokojeným životem. Kultivovat vztahy s dětma je pro mě hodně důležitý. Takže nebát se prostě jít na nějakou terapii, když máme pocit, že to v našem životě není úplně jednoznačně. Tak jak bychom si představovali. Ale já jsem psychoterapeut, takže to je moje odpověď je takováhle. Si moc nedovedu představit, že by většina lidí mohla profitovat z knížek,
Knížky byly mimochodem jeden z hlavních spouštěčů asi tak před 10 lety, kdy se tady začalo hodně překládat ezoterická literatura, takový ty self-help knížky. A lidi se dostávali do opravdu zvláštních stavů, který, jakože si tam přečetli, jakože je třeba zabít ego třeba. A pak dělali věci, které by se nikdo neuvěřil, že opravdu na něco takového může někdo přijít. Takže knížky můžou být v pořádku, ale knížky nejsou psychoterapeut. Ono může hodně napáchat škody i takové to pozitivní myšlení, že? Co je hodně takové moderní, že si lidi myslí, že musí, že když se to třeba špatně vyloží, jak vypadá pozitivní myšlení, a pak vlastně z mého pohledu může docházet ještě víc k tomu potlačování toho špatného, protože si já se musím pořád usmívat a být pořád veselý. To je pozitivní myšlení. Jak vy to vidíte, pozitivní je jedno téma, který nazýváme spirituální bypass. To jsou lidi, kteří si udělají takovou zkratku, jakože nebudu řešit svoje osobní problémy, protože tady je spiritualita, Bůh a meditace a ty problémy teď už nejsou důležitý. Já už se na nikoho nezlobím, já všechny lidi miluju a v tomhletom můžou žít řadu let, než to šťastně přerostou, anebo než je to pohltí, protože s tím se dlouho opravdu žít nedá. Pozitivní myšlení může být jeden z titulků toho, o čem mluvíme, jako o spirituálním bypassu. Fast food spiritualita se nazývá jiný titulek, nebo takový to už jsem všeho dosáhl, už jsem jako mistr, guru, takový ty lidi, co spasitelé, který přijdou jednou na holotropní dýchání a pak ho začnou nabízet druhým, jako ti, kteří už získali ty všechny znalosti a můžou, přestože to je metoda, kterou se člověk učí 4 roky, tak oni už ji můžou udělat. Někteří přijdou i jenom na ten úvod. A už to použijou. Takže jenom kdybych to shrnula, nebát se jít na nějakou terapii, ale vybírat ke komu, když jsem shrnula to, co jste teď řekl v podstatě. To je asi problém. Protože dneska těch terapeutů je opravdu mraky, když se člověk podívá, tak je jednak spoustu směrů a spousta terapeutů, kteří občas mají třeba jedno sezení sami někde. No, nebo ani ne. Nedávno jsem slyšel o paní, která nabízí víkend, na kterém naučí vystupovat z těla. A to je velmi zajímavá technika, ale když ti lidé se naučili, jak vystupovat z těla, tak na konci víkendu se ptali, no a co vy, jak vy používáte vystupování z těla, jak jste se to naučila? Ono jim řeklo, já to vůbec neumím, já jsem si to jenom přečetla v knížce. Ona to naivně prozradila, ale já si myslím, že mnoho lidí má opravdu jako touhu po tom, co pak získají jako nějakou moc nad druhýma lidma a zneužívají ve svůj prospěch a nabízejí něco, co sami v sobě nemají zpracovaný. A to si myslím, že je problém. Takže v tomhle být teda obezřetní a opravdu vybírat pečlivě, pokud... Ano, ale jaký kritérium? Myslím si, že je riskantní vybírat jen tak podle internetu. Že tam jako se může nabídnout všechno možné. Tak v Diabázis to máme ošetřený, tak jak už jsem říkal, že to musí být profesionálové. Takže když někdo napíše do Diabázis, tak má záruku, že se dostane k terapeutovi, který má vzdělání. Ale jinak bych asi se pečlivě díval na životopis toho člověka, na jeho výcviky, kterýma prošel. A hodně bych se rozmýšlel, ke komu jít, kdybych měl opravdu potíže. A Diabázis je určitě v tomhle směru docela záruka. Tak já vám moc děkuju. Každopádně myslím si, že určité směry a návody
najdou lidi i na AL Festivalu. A pan Michal Vančura tam bude v neděli 28. května, takže pokud by vás zajímalo něco dalšího, přijďte. Já moc děkuju za rozhovor. Bezva. Díky.